V tomto videu se podíváme na rovnice, které budeme řešit v oboru komplexních čísel. Takže budeme hledat čísla komplexní, pro která daná rovnice platí. A první rovnice, na kterou se podíváme, bude velice jednoduchá. Z se rovná 3i krát z méně i méně 5z. No, tady vidíme rovnice, kde vlastně máme jenom čísla, ať už teda reálná nebo ať už tady je reálná nebo imaginární. A pak tady máme z, což je zase nějaké komplexní číslo. Tak co uděláme? No prostě stejně jako když jsme řešili rovnici v reálných číslech, to tou neznámou si vyjádříme. Tak, napřed první krok určitě bude 5z přičteme k druhou stranu rovnice. Snažíme se, že nahrnout z na jednu stranu, takže tím dostaneme tady ty členy, kde je z krát nějaké reálné číslo na jednu stranu, to je první krok. Takže 1z a plus 5z to bude 6z. A teďka tím 3i roznásobíme závorku. Takže dostaneme 3iz méně 3i na druhou. Méně 3i na druhou. A zase chceme z dostat na jednu stranu, takže 3iz odečteme od dvou stran. 3iz odečteme a dostaneme 6z méně 3i krát z se rovná a i na druhou, tady se to odečte, i na druhou je méně 1 a méně 1 krát a minus, takže dohromady to dá plus a máme 3. No, teď celou rovnici můžeme vydělit třema a dostaneme 2z méně i krát z se rovná 1. Zko si můžeme vytknout na levé straně, 2 méně i. Tak. No, teďka to vydělíme 2 méně i a konečně osamostatníme, tím vyjádříme to z. Můžeme tím dělit bezstarostně, protože to rozhodně není nula, že to je nějaké komplexní číslo, které je rozhodně úplně někde mimo nulu. A žádná neznámá se v tom výrazu, který dělíme, nevyskytuje. Takže dostáváme 1 lomeno 2 méně i. To je rovno z, to je rovno tomu z, ale my to chceme samozřejmě vyslat normálně v pěkném algebraickém tvaru. Takže zlomek rozšíříme číslem združeným se jmenovatelem, což je 2 plus i. Tím vynásobíme jmenovatele a samozřejmě tím musíme vynásobit i čitatele. Rozšíříme zlomek. Takže dostáváme 2 plus i v čitateli. A ve jmenovateli máme 2 méně i krát 2 plus i, to je absolutní hodnota z těchto komplexních čísel, takže to je 4, 2 na druhou, plus 1, což je 5. No, a teď, když to rozepíšeme ty složky zvlášť, tak dostáváme 2 pětiny, plus 1 pětina i, plus 1 pětina i. A to je výsledek, 2 pětiny plus 1 pětina i. No, tato rovnice byla poměrně jednoduchá, ale ne vždy můžeme použít takto přímočarý postup. Podívejme se teďka na takovouto rovnici. Máme z krát, a teďka v závorce je komplexně združené číslo z z, číslo komplexně združené z z, a minus 4, tak, pak minus 1, a má se to rovnat 8i. No, dokud se v rovnici vyskytuje jenom z, jak to bylo v té minulé, tak prostě z vyjádříme, ale jak se tam vyskytne nějaké číslo komplexně združené, nebo třeba absolutní hodnota, tak si z musíme nahradit jako a plus bi, čili rovnou, čili napíšeme z nahradíme jako a plus bi. Ale možná tady, než to uděláme, tak by se vyplatilo roznásobit, ušetříme si tím trochu počítání, protože když se podíváte, že to roznásobíme, tady máme z krát z průjem, minus 4z, minus 1, se rovná 8i. Tak, teď bychom chtěli z a z s průjem nahradit pomocí tvaru a plus bi, kde z s průjem pak bude tedy a méně bi, že jo. Takže jako kdyby dostaneme tam dvě neznámé, Ačko, Bčko,
Ale za to reálné. My jsme neměli nějaké komplexní neznámé a teď už máme jenom reálné, takže pak to bude v pohodě. No. A teď jde ale o to, že když bych to tady nahradil a zbytečně roznásoboval čtyřčlen, tak proč bych to nedělal, když vím, že zkrát z prvem je rovno jakoby druhé mocnění absolutní hodnoty. Takže to pravidlo možná znáte, nebo určitě ho znáte, protože se využívá velice často, když mám z krát z prvem, kde z je to a plus bi, tak to bude a na druhou plus b na druhou. A i pokud jste to neviděli takto, tak to znáte, protože se to vyskytuje, když se chceme ve zlomku zbavit právě ička, dělali jsme to před chvíli, když máte třeba 1, 3 méně i, tak to nás rozšiřujeme číslem komplexně združeným se jmenovatelem. Takže 3 plus i v našem případě, 3 plus i. Takže když tohle je nějaké z, tak toto je z s prujem, to je číslo komplexně združené. No. A co dostaneme? No, ve jmenovateli dostaneme samozřejmě 9, 9, 9 a méně i na druhou, což je plus 1, čili 9 plus 1. Že ta právě jako absolutní hodnota na druhou, je to 10. No, ale ono můžeme, abychom viděli, proč to tak je, když si to opravdu roznásobíte poctivě, tak tam je nejlépe vidět, proč to tak je. Trojkou napřed roznásobíme, napřed trojkou, tady tou trojkou roznásobíme první tu druhou závorku, takže dostaneme 9 plus 3i. No a teďka minus ičkem roznásobíme závorku a dostaneme méně 3i a méně i na druhou. Méně i na druhou. No a teďka ty. Máme tady plus 3i, méně 3, to se nám odečte. A méně i na druhou. Méně i na druhou 1, čili máme 9 plus 1, což je 10. To byla jenom taková odbočka, abyste viděli, proč nemusíme to opravdu roznásobovat, jako jsme to dělali tady, ale rovnou řekneme, že z krát z prvem je a na druhou plus b na druhou. No a zko přepíšeme normálně jako a plus bi. A plus bi. No a zbytek rovnice opíšeme. No a teď se podíváme, které složky, a možná ještě napřed roznásobíme tou čtverkou, takže a na druhou plus b na druhou méně 4a a méně 4bi méně 1 se rovná 8i. No, ale teď už se teda konečně podíváme, které složky mají to ičko, které jsou vlastně ryze imaginární a které jsou reálné. Proč to tak je, tak pokud jste viděli video o jednoduchých rovnicích v komplexních číslech, tak to víte. Takže vezmeme si ty složky reálné. To je a na druhou je nějaké reálné číslo, b na druhou je reálné číslo, minus 3a zase jenom reálné číslo a minus 1 je reálné číslo. Takže dostáváme a na druhou plus b na druhou méně 4a méně 1 se rovná 0. To není úplně pěkná rovnice, ale když se podíváme na tu druhou, tak bude hezčí. Tady máme minus 3bi se rovná 8i. To ičko už ani nepíšeme, tím bychom mohli rozložit rovnou vykrátit. Takže máme méně 4b se rovná 8. No a z této rovnice rovnou vypočítáme, když vydělíme méně 4, když vidíme méně 4, tak dostáváme, že b se rovná méně 2. B je méně 2. A když dosadíme do té druhé rovnice, tak dostaneme i ačko. Takže a na druhou plus a méně 2 na druhou, b na druhou, takže to je 4. Méně 4a, méně 1 se rovná 0. Tak, teď to upravíme tedy do tvaru kvadratické do tvaru kvadratické rovnice. Posunu trochu. Tady máme a na druhou, méně 4a a plus 3 se rovná 0. My můžeme rozložit. A méně něco krát a méně něco se rovná 0. No tak teď chceme dvě čísla, která dávají trojku, když je vynásobíme, a čtverku, když je sečteme. Takže trojka a jednička. Když máme 3 krát 1, tak dostaneme 3. To má být jednička, tak. A 3 plus 1 je čtverka. Tak. Z toho tedy dostáváme, že a se může rovnat 3.
nebo a se rovná 1. Takže ty řešení jsou dvě komplexní čísla, protože my jsme měli najít nějaké komplexní číslo z a řekli jsme, že je to a plus bi. No a ačko jsme zjistili, že teda bčko, že je minus 2 a ačko je 3 nebo 1. No, takže bychom to psali tak, jak se správně má, čili jako množinu kořenů, tak první, třeba tady máme a1, a rovno 1, takže 1 méně 2i, a druhým výsledkem, kde a je 3, tak máme 3 méně 2i. No, a jsme hotovi. Tak, podobný princip toho nahrazování zetka tvarem a plus b bychom použili, pokud by se v rovnici vyskytovala absolutní.